Hello, my friends, a vítejte u dalšího videa. Dnes Captain Claw, epizoda 5, pokud se nepletu. Minule jsme dokázali porazit Gabriela, těsně malem nás zabil, ale jenom málem, protože se to nemusí počítat. A dneska se dostáváme do pirátské zátoky, což je, myslím, že je opravdu už hodně obtížná pasáž. Takže jo, jdeme na to, jsme tady. A tohle to prý vypadá povědomně. No to nevím, teda jako někdy jsem tady já nebyl očividně. Teda jako já jsem tady jednou byl. Mám to, že tady jsem se jednou dostal a to jsem kompletně zdeklasovaný. Pokud si dobře vzpomínám. Nikdy jsem se tady tu pasáž podle mě nedostal. Jo, tady se asi už převrací, střílí po vás. Vy nemůžete pomalu zasáhnout, tak super. Ok, doufám, že tady nebudou rackové. To by bylo hodně, hodně příjemné. Oni tady jsou. Jistě, že tady jsou. Proč by tady taky nebyli, že? Asi vyvařím došly nápady na další nepřátelé, nebo já nevím. Dolu. Co je nepovedlo? Kotoučové pily. Nevím, jestli piráti měli ve své době kotoučové pily. Ale tady ti očividně ano, že jsou hodně, hodně vyspělí piráti. Ne. OK, perfektní zásah. O, krásné načasování, máme úchvatný mrazivý meč. Takže jsem hodně rád. A taky jsem rád, že tady je spoustu healovacích itemů. Asi věděli, že ten boss fight nám zabere trošku starostí, takže nám je sem dali, což jsou výváři velice hodní. Au. Tak. Perfektní. Neperfektní. Ne. Bohužel jenom, že sice získám zdraví, ale... Co to je? Já si vůbec nepamatuju tady to, že tady někdy bylo. Vůbec ne, k čemu to tady je. OK, nějaká velká... Oh, tohle je hodně náročné, ale to zvládnu, tam je určitě nějaký velký secret. Nebo taky tady není vůbec nic, to je jako vážně, že jsem tady sem les, kvůli tam bych tady nebylo vůbec nic. Tam je nesmrtelné, za to jsem potřeboval, ale... jaksi myš. Kterou tak jaksi nemám. Vůbec nevím, jaký je to... Au. Vy jste opravdu hodně vyspí piráti, běžící pásy. OK, tady musíme skákat. Mící pásy, kotoučové pily, to je neuvěřitelné. Tak. On mě zasáhne ten běžící pás, když půjdu na jeho konec, nebo co? Ne, tam jsem se mohl trochu vyléčit. To je, počkám, až přijde k tomu. Pojď k tomu barelu. Už se mu přiblíží. A znič! Ha, to se mi líbí. Vynikající pružiny. Běž. Máte hodně krásně nalizenované kanony, abych řekl pravdu. Hezčí jsem zde ještě nikdy neviděl. OK. Skoč. Ty vystříš nějak rychle, jak... OK, dobrý, v pohodě. Stalo to se nedostalo opravdu hodně, hodně náročné zacházení. Z ničeho nic, prostě ta hra nabila na úplně, jiné obrátky. OK. Super, skoč, to bylo těsné. Tohle to taky, ale je to v pořádku. Tady to bude mnohem jednodušší podle mě asi. Ano, protože tady už nemusím se starat o žádný běžící pás. No nepovídej, že tohle je smrtící pas. Tohle je neuvěřitelná smrtící past. A znič, super. A skoč, au. Kolik tady těch racků můžete mít, vaši krásné pirátské zátoce? Koruna, vynikající, to je všechno jako jo. Jenom koruna, opravdu. Výborně, řekl jsem, že jsem nikdy jsem nepoužíval ty kulky ani žádné podobné speciální schopnosti, tady používám pořád, protože tady už nám vůbec jinou možnost. OK, dobré. Uhni, tak, vystřelil. Dobře, aha. V případě jsem asi nemyslel, kdyby vystřelil. Jak to, že mi tady to zranilo? Nahoru, skoč sem. Nahoru, výborně. Skoč, super, v pořádku. To jsem zvládl ještě docela dobře, podle mě. Umři. Umři, děkuju. Nolu, ne. No, to první časování, aby mě se zasáhlo. To je perfektní, to je hezké. OK, your game has been saved, to jsem velmi, velmi rád. Tak, epický jump. Přestaň. Jak... Ok, kašlu na to tady. Tak, super.
Moment, nahoru, tam nahoru. Tam nahoru, jako sem nahoru. Proč? Já nechci sem nahoru, tady je to nebezpečný. Mám jenom 10 zdraví. Což asi znamená, že pravděpodobně umřu tady tím mrackem. Radce poprvé nezabije racek. Nebo ne, nezabije, protože já jsem příliš dobrý ukam na tohohle racka. Epický jump, super, další racek, výborně. Ne, tak, krásné léčivé prameny. Nevím, odkud pochází, mi to úplně jedno. Podíváme se, co je tady. Možná teda. Nemyslím se, měl dívat, co tam je, nebo ne. Moment, to nevím, jestli jsem vůbec jako měl udělat, nebo ne. Ale možná jo, protože tady je bleskový meč a to je super. Tak, a teď se předveďte. Ha, co říkáte na mě teď, co? No, co na mě říkáte teď, ha? Myslíte, že jako máte šanci? Ne, nemáte. Jenom co bych chtěl, kdybych tady ten bleskový meč neměl, to bych asi možná umřel, když nemůžu použít Magic Claw. Aha, už vím, k čemu tady ten pás je. Už vím naprosto jasně, k čemu to tady je. Protože vy to musíte udělat na jeden pokus, jinak to musíte dělat celé znova. Děkuji velice mnohokrát. Epický super jump, super. OK, dobrý. Já už nemám ten bleskový meč, takže použijeme Magic Claw. Magic Claw! Ty jsi moc mlňat, abych chcel mě Magic Claw. Takže Magic Claw! On se tomu umí vyhnout. Proč musíš být tak neskutečně neinteligentní? No, konečně. Tak, tady máš. Magický dráp tě vždycky zničí. Moment, kam mám jít? Na druhou stranu sem? Jo? Kam? Jo, aha. Lano. Magická nám se z ničeho nic zjevilo odnikuť. Doufám, že tady nespadnu, protože to nechci dělat celé znova. Výborně. Připraveno. Magic Claw! Tak. Tak, děkuji za tvoji rychlou smrt, drahý Racku. Děkuji ti velice mnohokrát. Super, epický jump vyšel. Epický číslo 2 vyšel taky, není ještě na ten žebřík. Super. No, ale jsem možná nemusel. Tady možná stačilo tohle. No, ne, já ti utíkám. Zdravím tě, má drahá lepko. Vůbec nevím, co ta lepka má znamenat, ale je mi to jedno. Je zábavná. To je to podstatné. Kam jdu? Nevím, co teď dělám. Onde jsem to asi skonil, nebo ne? Asi, možná. Já musím asi... musím se tady to přeskočit nějak, tady teda jak, ale tady to musím asi přeskočit. To nejde přeskočit, to suverénně nejde přeskočit. Au. Au. Jo, tenhle level je hodně, hodně těžký. Takhle třeba, že? Na něm na první pokus jsem to dokázal, jak je to možný. Sem. A dolů. Asi. Sem. Mám jenom 2 životy, jako teoreticky 3, protože pak je ještě 0. Ale to už stále jako, když jsem je měl kolik, jsem měl třeba 8, tak to vypadalo určitě mnohem lépe. Kašlu na tebe. Tak. A tak. Ne. Oh. On furt žije, jak je to možný? A krása, párkrát se zažengloval na těch kotoučových pilách. A můžeme jít dál. OK, au. Dobrý. No tady se dá spadnout, jo, dá. 2 životy, 3 teoreticky, ale pořád jenom 2 životy. Já myslím, že jako ne, že bych si nevěřil, ale jako že nevěřím si na to, že se mi podaří poprvé v životě tady tu hru dohrát bez jediného game overu. To se mi nemůže podařit. Můžu prostě tě odejít tam odsud, děkuju. Tak, a zdraví. Pojď sem, zdraví, děkuju. Tak. A tak. A tak. No. Super, ani mě nezranil. Mám život, výborně, život navíc. To je super. Ještě, že jsem dostal život za body, takže mám opět 3, 4 teoreticky potenciálně. Aha. Tak to je opravdu hodně, hodně, hodně zábavné. To jsem jako strašně rád, že tady teďko nejdu. Můžeš prosím tě trochu zrychlit? Bude to fakt bude také dlouho. Bude to tak fakt takhle dlouho. Já nechci skočit, kdyby tady, aha, nic tam nebylo. Takže jsem se nemusel ani bát. Ano, Captain Claw, děkuju za tvůj smrt. Nemůže tady být konec? Já udělám něco, já nevím, jak vypadá ten druhý level tady z toho. Vůbec se to nepamatuju.
Ne, to nebyla taková ta džungle, to bylo až potom, až předposlední level. Oh. Super, jsem rád, že jsem spadnul, jsem na to velmi šťastný. Až jsem se zabil tady ty racky, když už nic, tak konečně. Ano, ještě jednou si tam vyskáču, proč ne, já rád skáču nahoru, 20krát za sebou. Já dělám hrozně rád, proč ne, že? Kolik jich tady ještě je těch pružin a racků, tak super. Já mám jenom 13 nábojů, musím, všem už půjčet náboj, ale mám třeba dynamit, já jsem si dynamit, toho mám 99. Takže dynamit, hop dynamit. Vedle. Hop dynamit. Vedle. Hop dynamit. Výborně, konečně. Tak. Plné zdraví, aspoň nějaká pozitivní zpráva dneska. Už žádnou jinou nemáme. A epický super jump. Moment, aha, tam nic není. Nic kromě naprosto totální smrti. Takže epický super jump musíme provést teda nahoru. A tam nahoru. A k čemu to tady vůbec je tady to? Sem nahoru. Víte, že uděláme taky že taky ještě nikdy neviděl. Ta se nějak takhle vypadá. Moje další první načasování. To nestihnu, to nestihnu, to nestihnu, to nestihnu, to nestihnu. Ne, nestihnu. Au. Já to kašlu. Rašnu to. Ne, to není rašovat, to musíte to fakt rašovat, jinak to neuděláte. Proč vás vždycky tady to vás vždycky zbrzdí o tolik, že prostě to nikdy nemůžete potom stihnout. Jak to? Ok, tohle je nějaké moc náročné na mě asi, očividně. Ok, znova. Teď. Teď, to je ono. To je ono, teď to musíme udělat, jestli to teď neuděláme, tak je tahle rozbitá. Proč ne? To by to, udělal bych to, kdyby Captain Claw vyskočil, proč nevyskočil? Nevím, nechápu to. Ne, proč, on nechce skákat, on prostě nechce skákat. Wow, tohle je asi ten nejhorší pasáž, kterou jsem zatím v téhle hře hrál. No tak. Zmizte pitomé plošiny. A úplně určitě, že mi to pokaždé, když tady to nesplním, tak mi to vždycky ubere zbytečně nějakou část mého zdraví. Tak no tak, no, tak jo, je to tam. Ha, více dynamitu, perfektní. Ne. Ne. Musím se skákat. Nebo ne, se to musím vždycky skočit, vyskrčit se v perfektní čas, tak? To je ono. Nahoru, proč tam musí být asi tady ten? On se, já ti ukážu, no tady vidíš, tady to moje, no, jak se ti líbí moje, můj drahý. Asi moc ne, že? To je dobře, jsem přesně chtěl, aby se to moje nelíbilo. Hoď ho, zahoď ho. Vyskoč, to není dobré, to jsem úplně totálně skonil. Dynamit, hoď dynamit. A nezabá ani jednoho. Tahle hra. Jo, tahle hra mě začíná poměrně dost frustrovat i. OK, není tady nějaká jiná cesta? Třeba tady tudy, není to jednodušší tady tudy třeba? Asi ne, že? Na tady se pitomý racek třeba pro změnu, jako aby to nebylo jako líto asi. Kam jsem zase zašel? Ani nevím už. Jdu dolů, kaž na to jdu dolů. A výborně, zdraví. A za... Výborně. Kulky do mé pistole, konečně. Jsem přesně potřeboval. Dead end. Je super. Jsem strašně rád, že tam je slepá ulička. Ano, tady máš dynamit. Vedle. Tady máš dynamit znova. Úplně vedle. Tady máš dynamit. No konečně. Tak. Zhyň. Opět tam pouze 3 životy. I s nulou. Oh, to se mi líbí, ale. Můžete někdy... Ne, musíte mít tady tudy, OK. Nič, tak. O, to se mi líbí, koruna. Nič. Skoč. A musím asi dolů. Vůbec nevím kam jdu, nejsem se tady, tady už jsem byl, ne, nebo ne? Byl. Takže jsem zase od toho šel celé dokola. To je super, to je dobré vědět, teď jsem mě málem zasal ten číp, ale jenom málem, že se to nemusí počítat. Šel jsem tady už jednou? Nevím, nemám ponětí. Asi ne, protože tady to jen, takže musím zase... Já jsem se to tak trochu zamotal, abych řekl pravdu zase, už po druhé. Sem možná, zkusme jít sem. Tady jsem byl? Nebyl? Nevím, tady jsem asi nebyl, jenomže...
Vlastně k čemu tady teďkon jsem, protože tady jsem zase tady, že jsem už byl jednou. Takže teďkon jsem zase zpátky tam, kde jsem. OK. Já jsem se ztratil. Nechtěl jsem to přiznávat, ale vážně jsem se ztratil dolů, musíme jít. Takže jsem taky ale byl tady tudy dole. A tady tohleto, takže tady tudy dolů, tady jsem taky byl. Tady jsem nebyl. Můžu hodit, nemůžu hodit dynamit, tady odsvěřuji, hoď dynamit. Vedle, hoď dynamit. Perfektní. Tady tudy jsem, tady šel taky, ale ne. Nebo nešel, šel, tady tudy jsem šel možná, tady tudy jsem nešel možná. Tady pružina, tady šel jsem, ne, tady tudy jsem asi, já nevím. Já vůbec nevím, kde jsem. Jsem kam mám jít, co mám dělat, nevím nic, zkusím jít sem. Ne, tady jsem zase byl. Takže ještě jednou si to projdeme znova. Wow, to si ani nepamatuju, že tady tenhle byl takové bludiště. Takže pojďme sem, tady tudy dolů, že? Nebo ne? Já nevím, jdeme tady tudy dolů, třeba tady je checkpoint. Tady jsem zase byl. Ne! Kdybych spadnul tam dolů, tak bych asi tady tu hru vypnul a už v životě bych ji nezapnul. Tamto, kdybych musel dělat znova. Nepředstavitelné. Přestaň do mě střílet, já se tady snažím jenom prostě projít dál. Musím si užívat si svůj život, ale ne, ty prostě musíš ten život ničit. Tady jsem byl? Jo, byl. Tady jsem 100% byl. Tady tudy je zpátky cesta na začátek. Pojďme tady tudy teda. Tady tudy, dolů musíme jít tady. Si pamatuju, tady musíte projít tady tudy. Ano, tady jiná cesta není, takže musíme jít dolů. Tady, ne, tam jsem ještě nebyl, že jo? Tady jsem ještě nebyl. Aha! Nabití Magic Claw! A to je všechno. Jsem se tady, kde jsem byl. Ale aspoň máme nějaký bonus, aspoň se tam něco dostali. Našli se tam úplně zbytečně. Ještě tady dolů, výborně, tady více zdraví. Jistě, samozřejmě, ještě jednou si do mě klidně zasáhni. Tady jsem nebyl taky, tady jsem nebyl. Perfektní, krásný hod, konečně taky nejenom na poprvý. Hoď! Vedle, hoď! To je dokonalé. Tak. No, konečně něco nového. Prosím, je tady cesta ven, je tady cesta ven, je tady cesta ven. Ha, je tady cesta z tohle bludiště. Progress hype. Kde je? Tamhle někde vzadu. Tak, super. Konec levelu? Jo. Jo, už jim jak vypadá ten druhý level. Tam super parající se plošiny a spoustu dalších věcí. Tak, cesta dál nás zavede, hodně daleko koukám. Ano, a jsme až tady někde, ano, tady. A další část mapy. Jo, pak vlastně jdete pod zem, pod moře, to si pamatuju, že tam někde bylo. Okej. Okay. Ano, nepovídej, že tam je nějaká podmořská jeskyně u útesů. Ano, jsou tady útesy. Jo, to je ono. Ano, to je ten level, který se vám to přesně vypadal. A vím, že jsem ho určitě nenáviděl. Já nevím, jestli se vůbec, možná, já jsem se už možná nedostal, ale nedostal, já jsem vlastně vždycky umřel na bossovi tady. Na bossovi jsem tady umřel. Ano, Captain Claw, žer dynamit! Ono ho nesežral. Žer ho ještě jednou! Tak, teď už to sežral, perfektní. Vedle, více dynamitu, děkuji hro, že já si všiml, že používám více dynamitu, jo, výborně, insta death, to mi strašně chybělo. Wow, tohle to bude hodně epický jump. Nemějte, že jsi mě zradil, nemějte, že jsi mě zradil, zvedni ho, hoď ho na to, tak. Wow, ok, super, projď skrz, zavij to, tak. To by lano, ano, liana, to je jedno, ne, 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 ne. Už jsem si, že to zabije. Ale nezabilo, je to musím udělat znova tady to. Proč? Proč mi to děláš, Ro? Ne, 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 dobrý, je to dobrý. Tohle to není dobrý. Ale není to až tak špatný. A tady proti nemůžeme nic dělat, to je pěkné. Nepem přes lianu, kašleme na nějaké plošiny. Dolů, až nám nějakého nepřítele, kam jdeme? Já ani nikam jdeme. Au, ne, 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 mám 10 zdraví. 35, už je to lepší, o něco málo. Ne, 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 zvedni ho. Vyhoď ho. Ne, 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 jo, dobrý, dobrý, zabilo ho to. Aspoň, že tak. Tahle je opravdu hodně akční už teďkon. Už moc.
Hno, zvedni a mrsni ho tam. Dokonalé. Perfektní načasování zase. Jistě, proč ne, že? Why not? Tohle v životě, tohle v životě, téměř už je tam levelu. Co ty tady děláš? Epický hod. Perfektní. Máme jenom jeden život, jako teoreticky dva. Ale stejně. Jestli tady to překonám, protože tohle je hodně těžká pasáž tamhleta. No, tady jsou taky, tady taky instadet, nad tím jsem se ani nevšiml. Au. Dobrý. Dobrý. Dobře, dynamit. Dynamit! Dobré. Dobrý. Jenomže tady není checkpoint. A to je, na tom není to dobrý. Ano, dobrý. No, checkpoint. Super, aspoň že tak. A je to save point, takže teď, když budeme začínat novou hru, tak ho můžeme začínat tady odsud, což je to nejpodstatnější. Musíme začínat zase od začátku. Akorát nebudeme mít žádné skóre. Všechno skoro se nám vymaže, což je to nejhorší. Posledníš ho, dámy a pánové! Akce začíná. Je to tady, dámy a pánové, poslední život. Poslední život znamená, že teď, když zemřeme, tak musíme začínat opět od začátku. Bez žádných bodů. Tenhle jump je nejdůležitější jump v celé hře. Já ho zvládnu. Jenomže akce ještě nekončí, protože tam je zase ten... Ne! To mohlo dopadnout hodně tragicky. Kde seš? Můžeš ho prosím tě zabít? On je nesmrtelný. Mačeklo! No, to zabralo. Co to zase je? No, dobrý. Tady to jsem zvládnul. Jenomže tohle... Tahle je jedna smrtelná situace za druhou. A to je konec. To je takzvaný game over. Takže ne. Ani tentokrát tuhle hru nedohraju bez jediného game overu. Jestli tohle hru někdo... Dobře, vlastně nová hra se nedá začínat od toho. Ale dá se to nahrát, že? Dá se to nahrát, počkej, dá se to nahrát odsud, že? Vemu to, jo, dobrý, save point 1, výborně. Klikáme tady životu na tom save pointu 1. Jo, jeden. To není moc, ale já to zvládnu. Já to zvládnu, já vím, co mě čeká, takže teď už to zvládnu. Já ten level nechci dělat od začátku. To fakt nevěřím tomu, že to fakt dělat nechci. Jump! Dobrý. Zabij, výborně. Ne, on neumře. Magic Claw! Tak, děkuju. Aha, tak. Tady jsem zemřel. Teďkon tady nezemřu! Dobrý. A skok. O, počkat, tady je nějaký bonus asi. O, jdeme na bonus, dáme panové. Život. Magiclo. Já to ale nevezmu, že ne? Vemu, mám život. Máme tři životy, potenciál. O, další život. Akce začíná, dáme panové, jsme zpátky ve hře. Tak, co pro mě máš, magická bráno? Proč je ta magická brána těžší, než je, kdybych to pro ten bonus nešel? Kam jdu? Jak vůbec nevím, kam jdu? Máme jít sem, jdeme sem. Jo, dobrý, konec. Dobře, takže moc se z toho teda nedostali, hlavně, že jsme neumřeli, to je to podstatné. Já vůbec nevím, kde jsem teďkon třeba. Já jsem hned nad tím, že? Vím, že tam je bezpečno, je tam bezpečno. To bylo těsné, ale stejně. Já se na tě použijí magic, asi ho chtěl jenom zastřelit. To je jedno. Ne, teď jsem vám spadnul. To by nebylo vůbec hezké. Tam skočím? Tam nemůžeš hodně skočit, ne? Očividně jo. Nemůže tady třeba boss fight? Nemůže tady třeba hned tady za rohem mít boss fight třeba? To by se mi fakt líbilo, kdyby tady byl hned tady boss fight. Odrluj se ke mně. Děkuju. Au. Děkuju. OK, tady potřebujeme to zdraví. Co to je?
Ho, já to dokázal! Vůbec nevím jak, ale máme lepku. Asi tak třetí za celou hru. Wow, to se... Počkej, já musím rychle, tady musím rychle. A což máme ten ohnivý meč. Protože tady musíme potom skočit na tu plošinu se zpátky. To bylo hodně akční, já vůbec nejsem tam to dokázal. Ale hlavně, že jsem to dokázal. Sever to tak. Epický jump, tak. Výborně. Tak. Příběh nekončí. Stále ještě žijem, nějak. Tak, dokonale. Máme 40 Magic Claw, tak je prostě používat, je mi to úplně jedno. Teď se možná chvilku byl stichat, už se mi fakt nestává v mých videích běžně. Ale prostě já to chci dohrát. To je můj cíl, já to chci dohrát. Ne, dobrý, tak tady mám prostě přes tady ty, tak. Sem. Ne! Dolů, utěk, ne! Proč, Ro? Proč? Já se jenom snažím tě hrát. Mně nejde o nic jiného, než dojít do konce levelu. Ale ty mi prostě musíš pořád neustále házet klacky pod nohy. Nevím proč... Mojemu píšu být jenom jeden život. Jeden život. Nemůžeme se příliš nervovat. Pokud se budeme nervovat, tak budeme hrát špatně. To je to ono. Musíme najít naše vnitřní či. Pokud najdeme, rozproudíme naše vnitřní či, tak všechno bude v pořádku. A my to zvládneme. Stačí pouze rozproudit naše vnitřní či. Tady jsem nikdy nebyl předtím, protože jsem se zemi na něm dostal. No to je jedno. Ano, Magic Claw. Perfektní. Někam jdem. Nevím kam jdem, ale jdeme dál a to je podstatné. Že někam jdem. Posláme se dál. Procházíme touhle hrou, nezasekáváme se, to je podstatné. Vynikají, to je spoustu zdraví, které nemůžu tady bude boss fight teda. Jestli mě něco za 19 let, protože jsem asi, když mi nebyl ani rok, tady video hry nehrá, ale jestli mě něco video hry naučil, tak je to to, že když dostanete hodně zdraví, znamená to, že přijde boss fight. A taky tohle, očividně. Což je ještě horší než boss fight, teda bych řekl pravdu. Ani ne, protože oni ani nevystřelili. Pořádně. Tady někde musí boss fight. Poblíž musí boss fight. Protože jsem dostal spoustu zdraví. Ne? Epický hot. Ne, tak ne, dobře, tak ne. Jak chceš. Já jsem potřeboval nějakou myš někde sebrat, nevím teda kde, ale... Nevím to úplně, ale totálně. Ani nevím, jak moc mi to je jedno, že jsem tu myš neměl. Tady bude určitě boss fight. Tady hlavně, že tady nebude boss fight, protože já nemám vůbec jako dost zdraví na ten boss fight teďkon. Aha. On se prostě zrovna musel odkutálet. Tak, výborně. Já jsem nějaký uzrazka zabil, ani nevím jak. To bylo taky děsný. Já jsem si, že nebyl ani na druhém save pointu, to jsem se ani nějak neuvědomil. Ale máme druhý save point, takže nyní už budeme moci hru nahrávat tady odsuď. To je naprosto dokonalé. Ano. Wow. Ne, na to, já tam musím jít, že jo. Že to je cesta dál. To nejtěžší vždycky se vypadá jako cesta dál. A to... Já tam nechci, ani tak moc tam nechci, ale že já tam musím, jestli že tam musím, protože proč ne, že? A jdeme na to. Lightning Sword! Jenomže bohužel jsem tam nějak naskočil, že než Lightning Sword budu moc použít, tak vyprší. Tak, jdeme na to. Možná ne, tady ho použiju, výborně, z dalšího racka jsem s ním zničil, což je to úžasné. Tak, nič. Nic víc. Takže by byl někde boss fight, ne, ještě ne, dobře, tak ještě ne stále. Já se tam bojím skočit, já se strašně bojím skočit. To bylo těsné. Au. Zabij ho, děkuju. OK. Tak. OK. Posouváme se dál, dámy a pánové, neumíráme, to je důležité. Už jsme nějakou dobu neumřeli, a to jsem neměl říkat, protože teďkon umřem. Se nedal skočit, takže to je jedno. Au, au, ne. Tak, 20 zdraví, jestli mi hra před posledním nedá žádné healovací středisko,
tak to bude velmi špatné. No tak, zabíjej, proč nejdeš ke mně? On jde ode mě, víš co, kašu na to. Ah, super, děkuji. Oh wow, co je zase tohle? Nevím, ale prostě skáču, nevyšlo to. Ah, výborně, další čas, kde prostě budu umírat, protože mě to bude zasahovat stále a stále. Jo, tady čas tě mám rád. Běž, dokázal jsem to, ano, dokázal. Ah, výborně, máme plné zdraví. Už mám zlou, asi neuvidíme. Jump. Ne. Tady nám to dává hodně zdraví, už cítím, že se boss fight blíží, protože na každém kroku máme spoustu ampulek se zdravím. A super, jdeme se, a je tady. Je to tady, je boss fight. Je tady boss fight. Já se vůbec nepamatuji, tady ten boss, vím, že byl hodně těžký. Jdeme na to. Ha. Marrow. Vůbec nevím jak. No čekal se nemůžu co? Ne, nemůžu. Oh, on mě střílí, okej. Okej. Papoušek, super. Jak přesně ho mám zabít? Zde mi to nějak nedochází. Můžu mě taky vystřelit? Ne? Nemůžu? Aha. Co mám dělat? Nemám umírat. To vím 100%, že nemám dělat, ale... Jak ho mám porazit? Něco s papouškem třeba, že bych chtěl udělat asi? Možná? Když po něm pojede ten papoušek třeba? No, a nevím. Můžu mi vysadit ten papoušek třeba něco? A, zase mám papouška. A můžeš zase mám papouška, můžeš zabít toho papouška, jak se něco stane. Asi. Hm? Papoušek, pojď sem. Pojď do mě. Tak. Výborně. Musíme poslouchat. Ne, poslouchat, až po nás vyrazí a potom ho zasáhnout. Ne, to není ono, je. Bohužel dělal jiný zvukový efekt, tak se mě asi čeká, že udělá jiný, že... Vy máte asi tak 1/10, to abyste na to zareagovali. Vyloženě 1/10, to byste se to perfektně... A. Jsme tady, na panové. Zabij. Jo, aha. Já už jsem myslel, že takovou prostě zabiju. Ne, nezabiju, myslím, že ne. Au. To se nedá načasovat, tady to. Dobrý, výborně. Já teď budu trochu potichu, protože já to prostě potřebuji zvládnout. Tak, super. Ještě asi jednou. Vedle, výborně. 40 zdraví. No tak. Pojď sem. Jak tam asi... Já nechápu, absolutně nechápu, jak tam načasovat normálně. Já se prostě snažím to nějak účastně načasovat, ale... Já to mačkám ve chvíli, kdy začnu slyšet to papuček jde. No, výborně, konečně. Teď mě zabije tady ten pro změnu. Teď to říkám. To až druhý game over. Jak říkám, tahle hra, prostě jakmile se dostanete do určité fáze, tak ta hra nabere hodně vysoké obrátky. Ale já to zvládnu. A to ještě verze 1.3, což je ještě jednodušší verze, ta hra byla ještě těžší. Takže bossa ubírali více zdraví ještě, potřebovali jste milion bodů na to, abyste získali další život, prostě ta hra byla extrémně náročná. OK, jsem zpět. Máme opět pouze dva pokusy. Pak to musím zkusit znova. Takže teď se musíme plně soustředit, protože pokud se nebudu plně soustředit, tak to nezvládnu. Já to asi nezvládlo ani tak, ale to je jedno. Takže připravení na papagáje hlavně. To je základ všeho. Stejně to... OK, možná budu pořád mlátit. Ne, to taky nefunguje. Jakákoliv taktika nefunguje. Tak, výborně. Super. Výborně, to bylo hodně pěkné. Krása. Máme stále skoro celé zdraví. Výborně, že si po mě střílej koně, proč ne, že to ubírá 20 zdraví, ta jedna kulka jeho. Jo, najednou, klidně vypust. Proč předtím po mě nestřílel? Tatíko mě střílí neustále.
Výborně, to jsem fakt nechtěl zrovna, ale to je jedno. Tenhle boss fight mi opravdu už pije krev. Kdyby oni, proč by mě vůbec nestřílel, to bylo tak dobré, když oni nestřílel, ale ne, ty prostě po něm bude střílet neustále. Jakam asi se zřídí na to, zabíjet papouška, vyhýbat se jeho kůlkám a ještě k tomu, ne, nemám ponětí, nemám ponětí. Ha, 70 zdraví. 60 zdraví. Tak, super. No tak pojď se, pojď na mě, ha? Pojď na mě, ha? No tak. Ne. Prostě ne. Máte fakt jednu desetinu na reakci, jestli to nezvládáte během jednu desetinu na reakci, no tak to máte smůlu. A prostě vás papoušek zničí. Tak to prostě je. Au. Proč? No, výborně, 30 zdraví, to v životě nedám. To, jako, chceš se být optimistický. Ale tohle to v životě nemůžu udělat. S tady tím množstvím zdraví fakt ne. No, krásný zasah papouška, ale... Ne, tady ten ne, protože to samozřejmě přišlo i hned. Ej, jak bys... Teď se tomu vylži nedá vyhnout. Jakmile vystřelí a papoušek se rozletí, tak se tomu nemůžete vyhnout vůbec, protože papoušek letí výš, než se můžete skrčit. Ha, další game over, takže zase musím strávit celých 5 minut tím, že se sem zase vrátím, protože já rád opakuji nové věci. Já opakuji věci stále znova a znova. Já to dělám strašně rád, velmi se mi to líbí a můžu to dělat opět zase a znovu. Tak. Oj, ono, to se mi líbí. Ne, se mi zasáhnu, ať se mi kdekoliv, tak je vždycky zasáhne. Vždycky, ať se mi kdekoliv a dělám cokoliv, tak stejně vždycky zemřu a už mi to opravdu přestává bavit. Velmi mi to přestává bavit, abych řekl pravdu, takže zase a znovu se tam musím dostat, protože mě to baví dělat pořád to samé dokola. Zase a znovu. Mám stále 40 zdraví, ani jenom mě tady nezasáhl. To možná bude ono. Ne, pane, napětí stoupá, mám jenom 8 magiclou. 7. Musíme zvládnout, tady to musíme dobře zasahovat papouška. Já ho nezasáhl, já jsem ani, mám 30 zdraví, to je konec. Ho, zasáhl jsem ho, dámy a pánové. Já mám 20 zdraví. Papoušek odletěl, dáme... Ne, odmítám, dámy a pánové. Tenhle díl přetočím asi 40 minut a stále to ne. Já ne... Proč? To bude ono. To je ten pokus, dámy a pánové. To je ten pokus. Je to tady, dámy a pánové, jdeme na to. Zabij ho, opáž se ho nezabít. 10 zdraví. Myslíte to vážně? Ne. Odmítám věřit tomu, že tahle hra není prostě... Víte, že tahle hra nepodvádí, tahle hra prostě musí podvádět. Já nevěřím tomu, že tohle je možné, že tohle se prostě může jen tak stát. Já tomu nevěřím. Prostě ta hra je nastavená tak, aby vás prostě zabil 20krát, 1000krát a pak abyste ho jednou porazili. A potom abyste asi dosti dostali infarkt a zemřeli. Tohle je prostě hra poruze pro masochisty, vyloženě. Prosím tě, papoušku. Sleď, sem děkuju. Ne, 70 zdraví, to je konec. To nezvládnu, to prostě nezvládnu. 60 zdraví. Pojď se tak uskakuje. Víte to? 60 zdraví. Na prvním tom, to je nesmysl. To je absolutní nesmysl. A jenom 13 magic clou, což je ještě větší nesmysl. Ono by to šlo, kdyby ten papoušek prostě vyletl vždycky, když prostě zmizí. Teď vyletí. Tak, ano. OK, teď vyletí znova. Ano, super, takže jdeme na to. Skoč na něj, naskoč na něj, běž, zabij ho. 50, 40 zdraví. On má 50. Tak on, to nejde. To v momentální chvíli už nejde, podle mě. Pokud se stane naprostý zázrak, tak to momentálně už nejde. A v téhle hře se zázraky nedějí. Máme 4 magic clovy, takže to potom budu muset ještě zvládnout mečem, což je ještě jako příjemnější zpráva. No tak, ne! No, 30. 30, 3 magic clovy. 2. Žádný, takže jako musíme mečem. Ne, máš 4 kulky. 3 kulky. 3 kulky, 1 zásah papouška. Je to tam. OK. 30 zdraví, prosím, zvládni to.
No tak. Je to tam. Já ho porazil. Já to dokázal. Oh, je to tam. Ten level byl dokončen. Co je horší, že na další level máme 0 životů a 30 zdraví. Což není úplně optimistické. Tell me where the gems are, and I'll let you live. Captain! Captain Claw? Mr. Tabby? Aye, sir. Captain Claw, I can't believe it. We thought you were dead. There was a change in plans. So, where are the gems? We gave two of them to Redtail, but kept the third hidden since he only thought we had the two. Where is he now? Tiger Island. Tiger Island? I thought that was just a legend. So did I. But evidently there is a Tiger Island, and Redtail is headed there. We overheard the guard say that he had grown impatient and would go to the island to challenge for the amulet. I don't think he knows that you have six of the gems. Where'd you get the three gems? After we escaped from the Spanish, we were staying in the town on the coast of the mainland. We bought the gems, as well as a piece of the map, and the scroll there from a merchant. The map shows a cave not far from here that supposedly leads under the sea to Tiger Island. The scroll is a map to a cave. It could be that same cave. Did the merchant say where he got the gems and scroll? He said he received them from a man named... Tobin. Yes, that's it. Edward Tobin. How did you know? Lucky guess. How far did you say this cave might be? If it exists, it should be 2 miles north of the cove. Tabby, Kristoff, the rest of you wait at the nearest tavern. Won't we be accompanying you in the cave, sir? No, I'll have to go alone. I need you back here with the men. And besides, we're going to need a ship. Okay, dámy a pánové, další díl je úspěšně za námi. Ten nejhorší díl ze všech. Nejvyčerpávajícnější díl ze všech. Ale máme to tam. Pojď mi tam, hoď ho tam. Dej ho tam, je tam. Kámen, a ještě by se měl dostat jeden, ne? V tom případě, nebo ne? Ano. Děkuju. Mnohokrát. Dal mi jeden kámen, ty to. Moje posádka. To je jedno. Podstatné je, že tenhle je za náma. Dámy a pánové. Pokud jste to video užili, tak můžete palec nahoru a já bych tam přišel své pěnečné gameplay videa. Předáš svoje umění, ha? No, tvoje umění zatím se mi moc nelíbí, co? Moje umění je mnohem lepší než to tvoje umění, co? O, tak teď koncem tě dostal. Výborně, už se nemůže pohybovat. Může ale ještě střílet, už nemůže ani střílet. No, ještě má jednu upocenou fireball. No tak, zdeklasuj ho. Mám se přesunout.